Firma Rapper Knives není nijak zvlášť známá, ale například mně se líbí úplně všechny nože, které vyrábějí. Krásné designy, všechny nože jsou číslované. A třeba tenhle ten model jsem schválně vzal na filmování, na focení, protože není nepodobný Hallen Trackeru, který jsem přednedávnem navrhnul a k němu jsme měli recenzi poměrně rozsáhlou. Je to nůž v takovém indiánském designu. Krásný tracker. Taky pěkně ostrý. A ocením to číslování, protože ceny jsou velice příznivý. A přitom je vidět, že jim záleží na každém kousku. Třásně bych si asi uříz, když je to hezká vzpomínka na indiánský léta, který jsme si asi prožili všichni.